Pište mi když tak do komentářů, jestli jste něco takovýhleho třeba řešili, nějakou zástavbu malinkatýho softstartéru do ručního nářadí. Jo, samotného by mě to zajímalo, jestli jste našli nějakou opravdu drobnou variantu, která by se vešla třeba někde, jo, tady do těch útrop. Zdravím všechny na YouTube, tak dneska tady mám na opravu elektrický hublík Einhell s označením BTPL900, kterého trápí to, že vynechává. Čili když se pustíte do práce, zmačknete tady ten čudl, tak prostě jednoduše chvilku jde, chvilku nejde, jo, a prostě nedá se s tím vlastně pracovat. Takže dneska se podíváme na to, v čem by mohl být problém. Asi ho evidentně budeme muset rozdělat, takže uvidíme, odkud vítr povane. Teď si ukážeme, jak se závada projevuje. Takže oblík mám normálně strčený tady v zásuvce, v prodlužce, jo. A teďka zkusíme, jo, tady ten pojistný, a zkusíme ho sepnout. Teď to nedělá nic. Teďka zrovna jede. A zdechnul. A pořád mám spínač sepnutý. Teď vůbec nic. No, čili s takovýmhle hublíkem se opravdu nedá dělat. Jo, prostě tak, když vynechává, kdyby vynechal jednou za čas, tak budíš, ale tohle to je prostě zlosti. Jo. Na první pohled, když se podíváte na ten hoblík, tak vypadá opravdu zachovale a on údajně dle majitele opravdu je skoro novej, má naběháno pár hodin, ale už mu skončila záruka. Jo. Čili takhle, kdyby se samozřejmě choval hoblík, který by byl v záruce, tak to je důvod pro reklamaci, 100%. Jo. Vůbec to ani nerozdělávat, neskoušet cokoliv, rovnou prostě zkusit uplatnit záruku, protože takhle by se samozřejmě neměl chovat. Jo, ale tím, že je už po záruce, tak bohužel se bude muset asi rozkuchnout a omrknout, co tam je prostě a jednoduše špatného. No, když se podíváme na možné příčiny, tak samozřejmě první příčinou by mohl být přívodní kábl, jo, který teda dílkově má zhruba, já nevím, odhadem 1,5 metru, jo, ale vzhledem k tomu, že ten hoblík je takřka novej, tak neřekl bych, že by byl někde překroucený. Samozřejmě to můžeme vyzkoušet, jo, prostě spustit tady spínač a vyzkoušet takhle, jo, centiák po centiáku ho prohejbat, jo, a různě s ním šmrdlat a vyzkoušeli bychom, jestli náhodou nenajdeme místo, kde to nějakým stylem, jo, reaguje. Takže to klidně můžu vyzkoušet, ale já se bojím, že se bude muset ten hoblík rozdělat a budeme muset omrknout vevnitř, prostě co tam je špatně. Jo. Tady teda už vidíme dírky, kde jsou šroubky. No. Šroubku je tady docela dost. Tak uvidíme, jak to bude rozdělat. První testík, čili teďkonc mám u hoblíku facetou zatažený spínač. Jo, už teda je teda hoblík pod napětím, takže kdykoliv se může sám spustit. Jo. Takže hlavně, aby se po ten hoblík nedostala šňůra, mám ho i takhle podložený, jo, aby když tak se roztočil ve vzduchu. Tak, takže spínač je seplej, šňůra v prodlužce, jo, a můžeme vyzkoušet, jestli bude reagovat na manipulaci s přívodním vodičem, ale jako říkám, jo, vzhledem k tomu, že má nalítáno pár hodin, tak si nemyslím, že by ta šňůra byla někde překroucená. Ale je to nejjednodušší testík, který můžeme teďka na začátku udělat. Jo, hlavně pozor pořád na přívodní šňůru.
aby se nám nedostala pod hoblík. Jo, kdyby opravdu někde bylo něco překrouceného, tak já si myslím, že už by se to projevilo. No, takže tady to na mě dělá dojem, že opravdu ta přívodní šňůra bude v pořádku. No, s tím ještě zkusím celkově zavrklat. Jo, prostě ten hoblík je mrtvej. No, takže já si myslím, že teda si skočím pro šroubovák a zkusíme si ho rozdělat. Co se týče rozborky, tak si říkám, že asi začnu rozebírat ten hoblík nějakým stylem postupně. Jo? Ne, že bych ho na poprvé rozebral komplet, ale začnu nejdřív tady tím deklíkem, který evidentně tady slouží pro ochranu motorku. Myslím si, že když ho sundám, tak tam na mě vykouknou uhlíky a uvidíme, jestli tam na nás třeba něco nevykoukne. Jo? Čili tady tím bych určitě začal a pak asi teda to skončí bez tak, že budu muset odmontovat další šroubky a bude se muset celý rozpinknout. Jo? Ale nejdřív začnu tady tím deklíkem. Deklík je dole a sami vidíte teda, že jsem se nedostal k žádným elektrickým součástem. Jo? Je tady jenom teda řemen, jo? Dvě řemeničky, takže tady asi odsud si myslím, že vítr nevane. Budu pokračovat druhou stranou, kde se evidentně dostanu k tomu motůrku. Posouváme se dále, sundal jsem deklík, pod kterým se opravdu nacházejí uhlíky, jo, takže tady už se nám to trošku takhle ukazuje. Na první pohled opravdu ten motůrek je jak nový, jo, ten je jenom lehce zajetej. Teďka teda jsme ve stavu, kdy spínač je sepnutý a hoblík je pod napětím. Takže tady od této chvíle už samozřejmě doporučuji provádět jakýkoliv akce, pouze jenom pokud máte patřičný elektrotechnický vzdělání a je to čistě na vaše riziko, na vaši zodpovědnost. Pokud teda máme sundaný deklík, hoblík pod napětím, sepnutý spínač, tak můžeme vyzkoušet jednu věc. Jo. Teoreticky, kdyby třeba visel uhlík nebo byl tady nějaký špatný kontakt, tak by se nám to určitě projevilo, když bychom se dotkli nějakého vodiče. Jo, tak určitě, kdyby tam byl špatný kontakt, tak když zkusím poklepat, tak nic nereaguje. Jo, takže tady odsud asi vítr nevane, protože uhlíky jsou samozřejmě nový. Motůrek je novej, vodiče vypadají naprosto v pořádku. Jo, a když by byl náhodou problém třeba tady v nějakém fastonu, jo, nebo opravdu někde v nějakém nalisovaném, já nevím, vočku, konektoru, tak by se nám to mohlo takhle projevit. Jo, ale ten hoblík stojí. Bohužel teda budu muset pokračovat další rozborkou a to tak, že teda budu muset rozdělat, jo, tady ty šroubky, a to teda vytáhnu z zásuvky, jo. I když tady ještě koukám, že v tom madle, jo, teďka nevím, jestli to je dobře vidět, v tom madle je taky šroubek, jo, takže zase budeme postupovat nejjednodušším možným způsobem, čili udělám tady ten spodní šroubek, vrchní šroubek a zase kus rozdělám. Asi se dostaneme k vypínači a omrkneme, jak to vypadá tam. Deklík je sundaný, opravdu držel tam jenom na dvou šroubkách a hnedka na nás tady vykouknul hlavní spínač. Jo? Takže tady vidíme tu mechanickou západku nebo mechanickou pojistku proti nechtěnému sepnutí spínače. Teď zase se nacházíme v režimu pod napětím, takže člověk musí být opravdu teďka opatrný, jo, a nacházíme se opět ve stavu, kdy máme spínač sepnutý, jo, mechanicky je sepnutý. A teďka tady máme zkoušečku a vyzkoušíme si, jak to vypadá na vstupu spínače a jak to vypadá na výstupu toho spínače. Tak, takže uměříme si vstup a výstup. Takže na vrchu, tady když se podíváme po těch vodičích, tak na vrchu máme vstup a tady vidíme, že nám zkoušečka ukazuje 230 V.
podíváme se na výstup. Na výstupu nemáme nic. Respektive vidíme tam R-ko, takže je přerušený nulák, pracovní nula. Jo, fáze je v pořádku, tady vidíme teda, jo, doufám, že to je vidět, na kameře vidíme R-ko, fázi na výstupu a fáze se nám vrací přes motor až vlastně k tomu kontaktu, který nefunguje. Takže tady na tom světle modrým nemáme kontakt a to bude 100% důvod, proč vynechává tato mašina, tenhle ten hoblík. Jo. Říkal jsem si, jestli nebude náhodou v tom hoblíku ještě třeba modul soft startu, který by mohl taky dělat problémy. Jo. To už jsem se s tím taky hodněkrát setkal, že spínač je v pořádku, ale prostě blbnul soft starter. Takže na vstupu napětí máme, na výstupu nemáme. Odpojil jsem napájení, takže teďka už můžu samozřejmě šahat na všechny živé části. Takže když se podíváme, tak ten spínač tam ani moc extrémně nedržel, prostě jsem ho vydoubnul, jo, takhle. Jo. Takže první varianta by byla objednat, jestli by byl dostupný tady ten spínač FA3-4, evidentně to je asi označení toho modelu. A nebo se můžeme pokusit ten spínač rozebrat. Protože tady vidíme západku, která se myslím, že kdyby se takhle odehnula, takže by se mohl ten spínač otevřít a omrknout, tak vypadá vevnitř. Jo. Když to vemu kolem a kolem, ten spínač bez tak nefunguje, i kdyby se nám rozlítnul na nějaký prvočinitele, pérka a kdesi cosi, tak bez tak bychom šli kupovat novej. Jo. Takže můžeme to zkusit, rozdělat ho a uvidíme, jak to bude vypadat vevnitř. Spínač mám venku a tady teda můžeme vidět, že z boku jsou takové západky, které, když se opatrně odjistěj nahnutím vlastně tady toho krycího plastíku, tak bychom se mohli dostat do útrop. Ty západky, zámečky, tam jsou jenom dva, takže si myslím, že by to mělo jít docela dobře rozdělat. Je to podobný systém jako třeba u relátek a tak podobně. Jo. Takže zkusím tam teda narovat takhle šroubovák. No zas nebudu to asi dokončovat jednou rukou, ale tady tím způsobem. Jo. A uvidíme, jak to bude vypadat vevnitř. Spínač mám rozlousknutý a už to tady na první pohled vidíme. Jeden kontakt je vhodně opálenější než ten druhý. Jo. A tady ten vpravo, tak bude určitě ten od pracovní nuly. Jo. Tady to vidíme i na tom protikusu. Ale říkám si, na to, že ten hoblík běžel několik hodin, tak teda ten vypínač vypadá dost mizerně. Jo. Až mě to teda překvapuje. No. Opravdu jako celkově vypadá hezky, ale elektricky prostě nefunkční. Takže já udělám asi to, že všechny kontakty opiluju, zkusím ho zase poskládat, vyzkoušíme si hoblík, ale rozhodně se podívám, jestli by se nedal tady ten spínač sehnat, třeba někde i na AliExpressu, jo, rozhodil bych sítě, protože je možný, že za nějakou dobu zase odejde, jo, takže teďkonc, aby mohl majitel zase pokračovat v práci, tak bych to zkusil takhle vyřešit tím opilováním a uvidíme, třeba to chvilku vydrží zase. Tady ještě jednou pohled na opálené kontakty, když jsem je vysypal tady z toho plastového tělíčka. Takže opravdu je to dost, je to dost. Kontakty jsou obroušený a teď jsem teda zvědavý, jestli se mě to podaří dát zase dokupy. Vyběhlo z toho nějaký pérko, pružinka, tady nějaký kovovej bazmecht, tak uvidíme, to jsem teda zvědav. Tak uvidíme, spínač je poskládaný, ještě teda nemá ten vrchní deklík, jo, to jsem teda zvědavý, jestli se mě to podaří ten vrchní deklík instalovat, protože když povolím palec, tak to má snahu se celý rozpadnout, jo. Tak to jsem zvědav teda. Ale takhle, co jsem prstem mírně brnkal tady do toho, no, teďka nemůžu ničím ukázat, ale vlastně do toho prvku, který se, jo, tady
který se ovládá, tak ten spínač jako fungoval, jo, cvakalo to v něm, spínače se rozpínaly a spínaly, takže teď tam zkusím prsknout ten vrchní plastový dekl a doufám, že se to nerozpadne. Uplynulo několik dní a tady můžete vidět dva spínače. A hádejte, proč jsou tady dva. Můžete hádat jednou. Bylo to tím, že samozřejmě se nepodařilo dát ten původní spínač mechanicky dokupit tak, aby spolehlivě fungoval. Takže na popud toho jsem objednal náhradu, která, světe div se, je na tom proudově údajně trošičku líp. Původní spínač má zatížitelnost 8 A, evidentně odporová a induktivní zátěž. A ten novej s označením KDZ-4 má v odporový zátěži 10 A, v induktivní 9. Jo, aspoň si myslím, že ty závorky to budou takhle vyjadřovat. Takže koupil jsem rovnou novej spínač, který by tam měl padnout. Je to vedený jako díl pro tady ten typ hoblíku, takže vypadá to, že by mohl fungovat spolehlivě a doufám, že bude fungovat díl než ten původní, originální. Novej spínač je na místě, poměrně hezky tam pásnul. Myslím si, že je to dobrá replika toho původního. No, ono, jak se to veme replika, tenhle ten novej, ty hodnoty proudový má snad ještě teda lepší než ten původní, takže je otázka, co je vlastně čeho replika. No, bez tak to bude z podobné fabriky, jak ten původní, tak ten novej třeba. Každopádně jsem ještě přemýšlel nad tím, jak předejít problému s opalováním kontaktu. Koukal jsem se na nabídku trhů v oblasti soft startérů pro takovýhle mašinky a bohužel teda jsem nenašel žádnou variantu, která by se vešla někde do útrop hoblíku. Jo? Čili říkal jsem si, jo, ten nárazový proud omezit soft startérem prostě a jednoduše se nikam nevejde. Pište mě když tak do komentářů, jestli jste něco takovýhleho třeba řešili, nějakou zástavbu malinkatýho softstartéru do ručního nářadí. Jo, samotného by mě to zajímalo, jestli jste našli nějakou opravdu drobnou variantu, která by se vešla třeba někde, jo, tady do těch útrop. Jo. Takže já to jdu doposkládat a uděláme si funkční test. Hoblík je po kupě a teď si ukážeme funkční test. Já si myslím, že to vypadá parádně. Takže viděl bych to, že akce se zadařila. A doufám, že spínač vydrží díl než ten původní. Takže díky za pozornost a u nějakého dalšího videjka. Mějte se a naschle.